Ale naše rodinné známání, jestli si něco uděláme, zrovna když třeba na liši, když jdeme rovnou. Jo, můj bráka si udělal něco znovu, ne když je z kouce na černý, ale když je rovnou. Já si jich zatáčte zdi pro mě, víš jak to. Já bych taky do všeho rodně. Čím čeráne, čím? Ale jako z kroku nebo když stojí, tak to jsou nejhorší pády, než už potom je. No, nebo když se tě rozkovat z toho státní. Tomka byla dobrá. Ale on byl vykulenej. Mě ho to mrzelo. Takový trauma mu způsobuješ. Se 4 trestnými body a časem 33, 69.